Hezký den, vážení diváci. Vítám vás u nového zpravodajství Strakonické televize. Úmyslný požár muzea se stal námětem cvičení Hrad 2016. V rámci Noci kostelů navštívilo kostel svatého Prokopa asi 250 lidí. Kvalifikační kolo velkého turnaje malých fotbalistů se odehrálo taky ve Strakonicích. V objektech muzea Středního Pootaví a Strakonického hradu se před letošním mezinárodním dudáckým festivalem uskutečnilo taktické cvičení složek integrovaného záchranného systému pod názvem Hrad 2016. Tématem cvičení všech složek integrovaného záchranného systému ve Strakonicích byla likvidace úmyslně založeného požáru v muzeu Středního Pootaví a záchrana osob z rumpálu 35 metrů vysoké hradní věže. Námět cvičení se pohyboval v tom smyslu, že uvnitř muzea je pachatel, který úmyslně založí požár, který se velice rychle rozšíří ve vnitřních prostorách objektu muzea po vystavených exponátech a zároveň při zakládání požáru se pachatel popálí a unikne nám na hradní věž rumpál. Zde skolabuje a úkolem našich zasahujících lesců bylo pachatele a samozřejmě zdravotníků stabilizovat a dostat z této výšky. O letošním taktickém cvičení v areálu hradu rozhodl blížící se Mezinárodní dudácký festival, během kterého se počítá s velkou návštěvností v tomto historickém objektu. Celé této akce se účastnily složky integrovaného záchranného systému, jednak samozřejmě ty základní, mezi které patří hasičský záchranný sbor, policie České republiky, zdravotnická záchranná služba a jednotky dobrovolných hasičů. A pak samozřejmě s námi spolupracovala i celá řada dalších subjektů, těch ostatních složek, jako je městská policie, město Strakonice, technické služby, muzeum Středního Poltaví. Cvičení začalo zavoláním pracovníka muzea na tísňovou linku 112, že v objektu hoří a jsou v něm popálení návštěvníci. To byl impuls k zásahu všech složek integrovaného záchranného systému. K nejatraktivnějším částem cvičení bezesporu patřila práce hasičských specialistů lesců, kteří zraněného pachatele úmyslně založeného požáru zajistili na hradní věži, na kterou utekl a na nosítkách ho z výšky asi 37 metrů spustili dolů. Mezi diváky byli i žáci z Vodňanské střední školy Trivis, kde se mimo jiné učí o integrovaném záchranném systému. No, líbilo se mi to hodně, hlavně bylo zajímavé slaňování z ty věže, protože tak nikde nevidíme, takže bylo to zajímavé, no. Dopolední cvičení na hradě sledovali i Josef Dobeš ze Strakonic, který měl zpočátku dojem, že činnost všech složek měla být rychlejší. Takže jakoby nikdo nezmatkoval, pravděpodobně to tak asi musí být, žádnej spěch. A věci promyšleně dělat, aby se neudělaly větší škody, než prostě na tom samém začátku. Po dobu asi dvouhodinového trvání plánovaného taktického cvičení Hrad 2016 byl pro veřejnost uzavřen přístup do muzea Středního Pootaví a Schmidingerovy knihovny. Částečně byla omezena i doprava v ulici pod hradem. Jako každý rok i letos se otevřely kostely v České republice v rámci Noci kostelů, kterou ve Strakonicích s bohatým programem pro veřejnost připravila tamní římskokatolická farnost ve spolupráci s muzeem Středního Pootaví. Pěší putování po strakonických kostelích začalo v podvečer v kostele svatého Prokopa, kde se návštěvníci seznámili mimo jiné s jeho historií. Hlavní smysl Noci kostelů je otevřít tyto prostory a otevřít je tak, aby široká veřejnost do nich zaprvé měla možnost přijít, za druhé zažila něco společně a za třetí mohla nahlídnout i do prostor, které běžně provozně používáme, ale nejsou běžně přístupné. Takže jsme třeba rádi, že mnoho lidí využilo průchod z kostela přes zákristy, což je vlastně původní věž na hradbách, přes chodbičku, která vede právě po těch hradbách, dneska je tedy to chodba podél hlavní lodi kostela svatého Prokopa až vlastně na kůr, kde jsou varhany. Takže ten smysl je opravdu otevřít kostely, připravit program, který zase nějakým způsobem podnítí lidi v tom zájmu, jak o kostel, co by kulturní záležitost, historickou, ale také místo, kde je život, kde dál křesťané se setkávají nejenom k modlitbě, ale k tomu, aby zažívali něco důležitého. Mezi návštěvníky kostela byla i rodina Stanislava Vlasáka, kterou pozvali jejich známí.
hlavně naše malá dcera projevila takovou touhu podívat se do kostela, zajímalo jí to a aby jsme jí to nemuseli sáhodlouze vysvětlovat, jenom tak jsme ji vzali sebou a chtěli jsme, aby to viděla, zažila tu atmosféru a i z hlediska jak náboženského, tak hlavně historického, aby jsme viděli a byl to pro nás takový netradiční zážitek. Celá rodina, jsme si tam každý něco našli, líbilo se nám to. Další prohlídky, na které přišlo poměrně hodně lidí, pokračovaly v kostele svaté Markéty u svatého Václava a v kostele Panny Marie Bolestné na Podsrpu. Tak počítali jsme a u svatého Prokopa to bylo téměř 250 lidí bez dobrovolníků, kteří tady opravdu jako návštěvníci prošli kostelem. Potom také u svaté Markéty, tam to bylo 130 lidí, u svatého Václava kolem stovky a na Podsrpu u Panny Marie Bolestné přibližně 70 lidí. Veřejnost během Noci kostelů měla také možnost vidět, že například kostel svatého Prokopa přímo volá po nutné opravě. V současné době se dá říct, že bychom potřebovali opravit krovy u kostela Panny Marie Bolestné na Podsrpu a před rekonstrukcí je kostel svatého Prokopa. U svatého Prokopa jeden z problémů je statické zajištění jižní stěny, ale zároveň by bylo potřeba obnovit vnitřní omítky, elektroinstalaci, oprava varhan a restaurování mobiliáře, lavic, oltářů a vybavení. V rámci toho, že kostel svatého Prokopa se nachází na Strakonickém hradě, tedy je národní kulturní památkou, tak se pokusíme využít možnosti získat peníze z evropských fondů. Tedy ten rozsah těch oprav, který by byl poměrně významný, možná řádově 20 až 25 milionů, bychom se pokusili pokrýt právě z těchto prostředků, přičemž samozřejmě budeme i tak muset sehnat naše podíly. Ideálně na tom nejsou ani ostatní strakonické kostely, na které se nyní římskokatolická farnost snaží získat peníze. Co se týká ostatních kostelů, snažíme se získávat jednak zdroje, samozřejmě z těch prostředků, které jsou na obnovu památek, ať už to jsou ministerské peníze, krajské peníze, sponzorské peníze. No a vzhledem k tomu, že ve Strakonicích není žádný hmotný majetek, ze kterého bychom dnes mohli ty prostředky získávat, no tak na všechny ty spoluúčasti takzvané potřebujeme vybrat peníze od veřejnosti, zase od dárců, sponzorů, dobrodinců, tak jak to vlastně nakonec bývalo, když se kostely stavěly a kdykoliv se opravovaly. Na kostele svatého Václava již byla opravena střecha, ale čekají ho ještě vnitřní opravy a vymalování. Už proto, že se zde konají pohřební obřady a o poutích je hojně navštěvován. Víkend otevřených zahrad byl uspořádán jako jedna z akcí v rámci letního projektu Park Open 2016, který připravují Sunshine Kabaret s podporou Schmidingerovy knihovny a města Strakonice. Oživit strakonické Renerovy sady patří k záměru mladých lidí zdržujících se pod hlavičkou neformální skupiny Jsme Strakonice. Ke své další akci v nejrozsáhlejším městském parku, založeném v roce 1837, využili víkendu otevřených zahrad a na 11. června připravili program pro děti i dospělé. V Glorietu vystoupila písecká kapela French Touche, letmo se dotýkající francouzsky laděné hudby. Děti se mohly zúčastnit kvízu Strážce parku či malování s Eliškou Švecovou. Odpočinout si pak mohli na dětském hřišti. Připraveno pro ně bylo také divadelní představení pod plátěnou střechou. Dospělí a děti se rovněž mohli jen tak procházet kolem stánků Zemědaru a ochutnat nabízenou zdravou výživu, nebo se po západu slunce podívat na premiérové promítání animovaných filmů z dílny Základní umělecké školy Strakonice. A nyní tady mám jedno důležité upozornění. Pro cyklisty stále platí, že na mostě Jana Palacha ve Strakonicích musí se sednout z kola v místě, kde jim to přikazuje dopravní značka. Zákaz jízdy na kole zde platí až do ukončení druhé etapy rekonstrukce mostu Jana Palacha.
Fotbalový turnaj E.ON Junior Cup pro hráče do 10 let je bezesporu největším dětským turnajem u nás. Jeho 9 kvalifikačních kol v českých a moravských městech se během jednoho víkendu zúčastnili 2000 mladých fotbalistů ze 172 klubů. Jedno z 9 kvalifikačních kol 12. ročníku fotbalového turnaje E.ON Junior Cup se hrálo v sobotu 18. června ve Strakonicích. 24 dětských týmů z Jihočeského kraje se v něm utkalo o postup do velkého finále, které se uskuteční 2. až 4. září v Roudném u Českých Budějovic. Spolupořadatelem celodenního kvalifikačního kola turnaje ve sportovním areálu v Máchově ulici byl domácí junior Strakonice. Hřiště, šatny, občerstvení, herní prvky pro relaxaci hráčů, to vše bylo perfektně připraveno. Klukovskou zvědavost přitahovaly i vystavené poháry a hodnotné ceny, které čekaly na účastníky turnaje. Týmy složené ze 7 hráčů a 1 brankáře odehrály 12-minutové zápasy na 4 zmenšených hřištích. Pouze pro finále kvalifikačního kola byl vyhrazen čas 2x 12 minut. Ze strakonického okresu se turnaje zúčastnili malí fotbalisté ze Strakonic, Dražejova, Volině a Blatné. Strakoničtí si nevedli v základní skupině špatně. V derby s Dražejovem vyhráli 1-0, s Kaplicí a Hradištěm remizovali 1-1 a se Sokolem Suhdou nad Lužnicí vyhráli 4-0. Pouze s výborným Šumavanem Imperk prohráli 1-4. Ze základního kola sice postoupili ze 3. místa do takzvané horší skupiny, ale v té nakonec vybojovali nejvyšší možnou 13. příčku, když porazili Lokomotivu České Budějovice 1-0. To umístění mohlo být lepší. Mohlo být lepší. Ale zase bychom si moc nezahráli v té lepší skupině. Jo, to je zase pravda. 11. v turnaji byla Blatná a 22. Dražejov. Nejlépe si ze strakonického okresu vede Slavoj Volině. S Vimperkem sice taky prohrál, ale celkově obsadil vynikající 3. místo. Do velkého finále postoupili oba finalisté kvalifikačního turnaje Šumavan Vimperk a Slavoj Český Krumlov. Strakonický turnaj byl plný emocí. Radost střídali slzečky a nejedna horká hlava musela být v teplém dnu chlazena. O malé hráče pečovali trenéři, pořadatelé i rodiče. Poháry a ceny předali malým fotbalistům starosta města Břetislav Hrdlička, oblastní manažer energetické skupiny E.ON Miroslav Točín a za fotbalový klub junior Strakonice jeho předseda Miroslav Říha a Lukáš Linhart. Nejúspěšnějším účastníkem kvalifikačního turnaje ve Strakonicích se stal Šumavan Vimperk, který ve finále porazil Slavoj Český Krumlov 2-0. Kvalitní Slavoj Český Krumlov se do Strakonic přihlásil na poslední chvíli jako náhradní tým za fotbalisty Zelnář. Nakonec ale odměny čekaly na všechny. Každý hráč dostal kvalitní fotbalový míč a semifinalisté ještě sady dresů. Do zářijového velkého finále v Roudném u Českých Budějovic postupují 2 finalisté ze všech 9 kvalifikačních kol hraných v České republice, dále týmy na divokou kartu a ligové kluby Sparta Praha, Slavia Praha, Viktorka Plzeň a další. V jednání je rovněž účast zahraničních týmů. Celkem do velkého finále zasáhne až 40 mužstev. Hlavní cena velkého finále je velmi atraktivní, neboť se jedná o zájezd za Janem Kollerem do Monaka. Týmy na 2. a 3. místě se pak mohou těšit z pozvánky na německý halový turnaj Bayernwerk Cup nebo na pobyt v Německu. O oblibě velkého turnaje malých fotbalistů, jehož generálním partnerem je energetická skupina E.ON, svědčí dosavadních 11 ročníků, během kterých si v turnaji zahrálo přes 20 000 dětí. Nechybějí mezi nimi ani malí fotbalisté ze strakonického junioru. A to je z našeho zpravodajství vše. Přeji vám příjemný začátek letošního léta.